Provázej mne, Bože. Bože, volám k Tobě o svítání. Pomoz mi modlit se. Pomoz vznést k Tobě mysl, neboť sám to nedokážu. Temnota je ve mně a v Tobě je světlo. Ve mně je osamocení, leč Ty, vím to dobře, mě neopustíš. Upadl jsem na duchu, ale u Tebe je pomoc. Stravuje mě nepokoj, ale Ty jsi pokojem. Ve mně je roztrpčení, v Tobě trpělivost. Nechápu Tvé cesty, Ty však víš, kudy je třeba jít. Provázej mne.